Krásný den, vážení diváci. Ještě než se dostanu k samotnému obsahu, dovolte, abych vás opět požádala o maximální sdílení a přeposílání, neboť opět bojujeme s tím, že nám Facebook uměle krátí dosahy. Pojďme ho pokořit a ukázat, že sílu slova a pravdy prostě neumlčí. V nedávném vydání Bez obalu jsem upozorňovala na skutečnost, že ekonomika České republiky se jako jediná z ekonomik zemí EU ještě nedokázala vyšvihnout zpět na předcovidovou úroveň. Důvody jsou jasné. Vládou nezvládnutý boj s inflací, vládou nezvládnutý boj s cenami energií, vládní podpora války na Ukrajině, vládní nákupy, předražené techniky. Důsledkem tohoto tragikomického Fialova vládnutí musí šetřit kromě těch nejchudších i střední vrstvy. A to se pak ekonomika startuje dost těžko. Tuhle tezi přitom Fiala i se svým ministrem financí Stanjurou nejsou schopni pochopit. A tak již za pár týdnů všichni pocítíme dopady úsporného, respektive spíš daňového balíčku. K nepříznivé finanční situaci českých domácností pak v uplynulém týdnu poskytl zajímavá data sociolog Daniel Prokop. Víc než třetina, tedy 35% domácností, podle něj dnes není schopná generovat žádné úspory a každý měsíc utratí vše, co vydělá. V roce 2021 přitom byl tento jev pozorovatelný jen u 19% domácností. Za vlády Petra Fialy se tak jejich počet téměř dvojnásobil a podle ekonomů bude dál růst. Podle Prokopa je hlavním problémem, že výdaje na bydlení narostly od podzimu 2021 výrazně i velmi ohroženým domácnostem v příjmové chudobě, a to až o 3000. A také rodinám s dětmi s příjmy pod mediánem, tedy u těch, kteří mají příjmy do 37 000 hrubého. U nich nárůst výdajů znamenal největší zásah do rozpočtu. Vrátím se krátce ještě ke stávce odboru, konkrétně k počínání premiéra Fialy, který se v době, kdy protesty probíhaly, rozhodl navštívit na Moravě soukromý kravín po oslaví Nová Ves, kterému šéfuje bratr lidoveckého ministra práce Mariana Jurečky. Namísto nepříjemné diskuze s tisíci protestujícími, bojujícími za pracovní podmínky učitelů, nepedagogických pracovníků i dalších zaměstnanců, odjel raději premiér daleko do bezpečného prostředí, aby se podíval na to, jakým způsobem Jurečkův bratr nakládá s prostředky, které do družstva v Nové Vsi od státu míří. Družstvo po oslaví Nová Ves je totiž štědrým příjemcem státních dotací, a to zejména z doby, kdy na ministerstvu zemědělství seděl Marian Jurečka v Sobotkově vládě. Redakci Parlamentních listů při pročítání finančních údajů zaujalo, že objem přidělených dotací do pooslaví se výrazně zvýšil poté, co do křesla ministra zemědělství usedl v roce 2014 právě Marian Jurečka. Podle serveru Hlídač státu je Lukáš Jurečka přímo navázán na 6 společností, které od státu v posledních letech čerpaly, a teď už poslouchejte dobře, 282 dotací v celkové výši 295 milionů korun. Jsem zvědavá, jakou další podporu mu premiér slíbil za poskytování azylu před stávkujícími, kterým vláda v jejich požadavcích ustoupit nehodlá. No ale já na bráchu, brácha na mě. A kdo také nehodlá ustoupit v tomto případě v nemravné cenotvorbě, jsou velké potravinové řetězce. Pro server Novinky osvětlil chování řetězců farmář Karel Horák. Budu citovat. Začátkem prosince jsem prodělával 2 koruny na každém litru mléka. Mlékárna si ponechá 5% zisku, což je v pořádku, ale podle informací z trhu pak velké obchodní řetězce mají přirážku kolem 60%. Můj názor je, že by řetězcům mělo stačit 20% obchodní přirážky. Kdyby 20% nechali nám prvovýrobcům, abychom byli v zisku, o dalších 20 by mohli snížit cenu potravin. V tomto případě mléčných výrobků. Vy jim to zboží dovezete do supermarketu na paletě. Oni to vezmou, dají na krám, trochu tam svítí, mají tam pokladní, někde si už i sám namarkujete. Mají tak velmi nízké náklady. Mně trvá 3 roky, než začnu produkovat mléko. 9 měsíců je kráva březí, pak 2 roky roste tele. Mlékárna za 3 dny z toho vyrobí jogurt a řetězce to za 3 hodiny prodají, ale mají z toho největší marži, popsal praktiky řetězců farmář. Agrární komora v tomto týdnu navíc upozornila, že mlékárna Polná dodává řetězci, který nejmenovala 110-gramový sýr Jadel za 19,20. Na pultech ho ale supermarket prodává za 51,90. Přirážka je tedy nehorázných 170%. Tohle by si řetězce v Polsku či Německu rozhodně nedovolili. Proč si to tedy dovolují u nás? Protože jediný nástroj lidoveckého ministra zemědělství výborného v boji proti této nekalé praktice je jeho víra.
Výborný ještě v září tvrdil, že ceny potravin klesnou. Nyní, když řetězce avizují od ledna opačný trend, tak přiznává, že s tím vlastně nebude dělat nic jiného, než že bude doufat, že řetězce, které u nás uměle nadsazují ceny potravin x let, si to najednou nyní rozmyslí a uleví občanům, když to vláda nezvládla. Pane ministře, to doufají všichni občané České republiky. Ti s tím ale na rozdíl od vás nemohou nic dělat. To vy jste ve funkci. Od vás se očekává řešení a jak Výborný odpovídá na otázku, proč je stejný nákup je o 70% levnější v Polsku? Toto číslo je z průzkumu polských novinářů a tu odpověď já neznám. Je třeba se ptát řetězců. Tu otázku jsem jim v pondělí položil a odpověď jsem na ní nedostal. Asi tolik k legitimitě pana ministra a k tomu, jak se asi chytí za nos řetězce, které se ani neobtěžují ministrovi odpovídat na otázky. Za nos by se měla chytit především celá tragická Fialova vláda, včetně Výborného. V Británii, kam se teď přesouváme, migranti rozdělili konzervativní stranu a ohrožují premiéra Sunaka, který čelí největší krizi od svého zvolení. Nepodařilo se mu splnit svůj slib, že zastaví přísun ilegálních migrantů, kteří v tisících připlouvají v malých lodičkách z Francie. Nyní každý rok připluje 745 tisíc, což ani tradičně tolerantní britská společnost není schopna integrovat. Sunak oprášil nápad bývalého premiéra Johnsona, jak problém vyřešit. Ilegální migranty, kterým se podaří dostat se na britskou pevninu, posadit do letadla a poslat je do Rwandy. Vycházel z předpokladu, že jakmile se potenciální imigranti dozvědí o tom transferu lidí do Afriky, tak ztratí zájem připlouvat do Británie. Vláda zatím zaplatila Rwandě 240 milionů liber a Rwanda slíbila, že tyto imigranty nepošle zpět do jejich vlasti, odkud uprchli. Ovšem nedávno se vyskytl velký problém. Podle britských zákonů nelze deportovat migranty do zemí, které nejsou bezpečné a před několika dny britský nejvyšší soud oznámil, že Rwanda, kde v roce 1994 bylo zabito téměř 800 tisíc příslušníků kmene Tutsiů, stále není zcela bezpečným státem. To vyvolalo bouři ve vládnoucí konzervativní straně, která se rozdělala na dvě poloviny. V úterý má parlament poté hlasovat o novém zákonu. Podle něhož by parlament rozhodl, že Rwanda je bezpečným státem. Ministři by směli odmítnout zahraniční soudy, které by chtěli transfer do Rwandy blokovat a parlament by potvrdil svou absolutní suverenitu. Pokud zákon neprojde, tak se Sunakovo křeslo rozkolísá. Jen pro vysvětlení, v konzervativní straně jsou čtyři velké frakce. Evropská výzkumná skupina, Noví konzervativci, Skupina zdravého rozumu a Skupina jednoho národa. Ministr pro imigraci, blízký Sunakův přítel, který mu pomohl ke zvolení premiérem, rezignoval a vyzval brexitovou pravici, aby odmítla zákon i premiéra. Podle současné praxe, pokud 53 poslanců informuje tzv. Výbor 1922, že premiér nemá jejich důvěru, zatím se tak vyslovilo víc než 20 poslanců, musí dojít k volbě nového šéfa strany, a tedy pravděpodobně k předčasným volbám. Jejich výsledek může ovlivnit rostoucí popularita nové pravicové a ostře protiimigrantské strany Reforma. Zatím i výzkumy přisuzují 11%, ale díky migrační politice se počítá, že získá i podporu stoupenců bývalé nacionalistické strany UKIP, která prosazovala Brexit a v roce 2015 volilo téměř 4 miliony občanů. V nejbližších dnech se tedy dozvíme, zda nejsou dny Sunaka sečteny. Na úplný závěr bych chtěla poděkovat za podporu, kterou vyjadřujete nově vzniklému uskupení Stačilo. Je to nejsilnější možná alternativa sněmovní opozici i roztříštěné mimoparlamentní scéně. Vznikla jako odpověď na volání po spojení sil tak, aby nepropadlo obrovské množství hlasů. Ačkoliv jsem k volebním průzkumům vždy hodně skeptická, evidentně má ohlas, neboť ve dvou posledních průzkumech se umístila nad 5% hranicí. Chtěla bych vám za to moc poděkovat, protože je to vaše zásluha. A já vám slibuji, že společně tomu marazmu tady i v EU už brzy řekneme Stačilo. Pojďme překreslovat ty politické mapy a pojďme vyhnat ty, kteří sedí v teple svých křesílek, konečně pryč. Pojďme dělat věci pro republiku, pro občany, proto aby se nám všem žilo dohromady lépe. Užijte vánoční atmosféru a uvidíme a uslyšíme se u Bočka zase za týden.